Dobrý den z Prahy. Dnes si ukážeme, jak funguje služba Liftago Taxi z pozice řidičů, kteří používají aplikaci Liftago Driver, a také si ukážeme výhody, které jim tato aplikace přináší. Nejprve si ale ukážeme prototyp aplikace Liftago Driver. Aplikace bude vždy k dispozici v místním jazyce a také budou doladěny poslední úpravy. Představme si, že jsem licencovaný řidič taxi, mám chytrý telefon s operačním systémem Android nebo vlastním iPhone. Mám taky mobilní připojení na internet a dnes jsem si poprvé stáhnul zdarma aplikaci Liftago Driver, jednoduše jsem se zaregistroval, nastavil jsem si svoje profilové údaje a informace o svých tarifech. Směnu jsem začal normální zakázkou. Teď ale zapínám aplikaci Liftago Driver a přepínám se do stavu dostupný, respektive volný. Mám štěstí. Sotva co jsem skončil předchozí zakázku, si mě vybral pasažér, který se nachází nedaleko. Vidím jeho objednávku, jeho hodnocení a dokonce zadal cílovou destinaci, takže vím, kam pojedeme. Objednávku přijímám a vyrážím za pasažérem. Místo, kde ho mám nabrat, vidím na mapě. Jsem na místě a dávám to pasažérovi vědět stisknutím tlačítka Jsem zde. Pasažér dostal upozornění do své aplikace, vychází za mnou na ulici a poznává mě podle typu a barvy auta, případně SPZ, které vidí u sebe v aplikaci. Jakmile nastoupí do vozu, zadám to v aplikaci a můžeme vyrazit k cíli. Dorazili jsme, zákazník mi platí za jízdu obvyklým způsobem, může mě ohodnotit a stejně tak já jeho. Čím lepší službu jsem poskytl, tím lepší hodnocení dostanu od svých pasažérů a tím větší budu mít do budoucna pravděpodobnost, že dostanu více zakázek od Liftago. Kvalitní a dobře hodnocené řidiče si zkrátka pasažéři objednávají častěji. Shrňme si výhody, které mi jízda s Liftago přinesla. Lépe jsem využil svůj čas. Dostal jsem zakázku z blízkého okolí, místo abych plýtval čas a benzín přejíždění z místa na místo. Bylo to jednoduché. Aplikace mi sama nabídla zakázku poté, co jsem se přepnul do režimu dostupný. Měl jsem přehled. Hned jsem věděl, odkud a kam pasažéra povezu, protože pasažér zadal spolu s objednávkou i svoji destinační adresu a viděl jsem i jeho hodnocení. Mohl jsem ovlivnit, jestli zakázku dostanu, ať kvalitou služeb, které nabízím, svým hodnocením nebo svým zvoleným tarifem. Viděli jste pouhý prototyp. Aplikace Liftago Driver zjednodušuje způsob, jakým se lidé objednávají taxíka, vás, a tím pádem zpřístupňují vaše služby více lidem pro častější objednávky. Do budoucna pak budeme připravovat další vylepšení, aby jsme vám usnadnili práce dále. Prvních několik zakázek vám Liftago doručí zdarma a další si pak budete moci jednoduše předplatit. Cena jedné takové zakázky se bude pro představu pohybovat na úrovni 1 eura a žádné další poplatky už platit nebudete. Tak to by stačilo k samotné ukázce fungování aplikace Liftago Driver. Pokud se chcete dozvědět něco o tom, jak se Liftago šíří mezi pasažéry a řidiče a jak na tom jako řidič můžete vydělat, poslouchejte ještě o minutu déle. Pro rozšíření služby Liftago Taxi mezi tisíce pasažérů v každém městě jsme zvolili jednoduchý princip. Říkáme tomu komunitní podnikání. Zjednodušeně řečeno, každému, kdo rozšíří skupinu pasažérů Liftago, dáme podíl z každé jízdy, kterou takoví pasažéři už do budoucna kdykoliv uskuteční. Takovým lidem říkáme marketéři. Jejich odměny se vyplácí právě z těchto poplatků, které vy jako řidiči platíte za jednotlivé objednávky. Na samotné tržby z realizovaných objednávek vám ale Liftago nesáhne. Liftago celkem vrací polovinu z těchto poplatků zpět do komunity marketérů, kteří tak mají velkou motivaci vám přinášet stále nové a nové pasažéry. Stát se marketérem nic nestojí. Záleží jenom na tom, kolik takový marketér dokáže pro Liftago sehnat uživatelů. Více vám určitě řekne některý z našich nezávislých marketérů. Tak hodně štěstí s Liftago.